Máme tam jít. Dobrý, víš? To je top. Tak bez fotu, tak? Kam koukáš, když kopeš? Jako tak? Dolů, záleží, dolů. Kam budu. Na balón. Já většinou koukám do diváku, kam to kopnu. Projdeme si tady to. Třikrát bez vlasu, že? Tři, čtyři. A, začíná. Takže začínáš. Jo, to je ona. Nic, to je málo. Ano. To je dvojka. Tyko, tohle byl blbej nápad. Tyč. Nehraju, jdu domů. Ať to jim má spát trochu. Tak začínám, jo? Ty vole, to je do teplejch. Jo, tak hele, to srovnám, hele. Ještě jsi nechytal ten pohár, jsme prohráli. Ježiši, to máš za to! Proč to říkám? Dvě střely jenom, jo? Víš, všechno chytne. To jsem ti nachystal. No, kamerka málem, ty. Vydáváš. Ale to je špatná chvíra, kolik? Ne, dám to prava sem. Je. Yeah. Au. A to si to zkazil celý. Počkej ty o to, počkej, to jsem se musím soustředit. Já mám nula. Nic. A co? Pustuji tam něco. To je hroznej balón. Hlavou! Čeho, vole, jsem tě nechal vyhrát, protože vím, že si nakládáš na tom mediálním obrazu. To tam dejte. Yeah, je to. A proč nebo? Yeah. Už tam budeš. To byla teda pěkná blbost. Kdybychom hráli na tyčky, tak jsem vyhrál.